Ja, hallo zusammen. Vorgestellt wurde ich ja schon. Ich bin Birger Paulsen. Dobré ráno, ve spole, jak už mě představili. Já se jmenuji Birger Paulsen a dál budu... Der Vortredner hat regenerativním, regenerativní pastvě. Budu hovořit o tom, jaký vliv má péče od zatravněné plochy. Může být rozdíl podle toho, jaká pastva se tam odehrává. Toto téma v podstatě bude tématem mé přednášky. A teď otestuju, jak to funguje. Tak, já zastupuji organizaci Tripwerk. Já jsem původně studovala lesnictví, systém ekomanagementu a potom jsem také pracoval v praktickém zemědělství. Podíval jsem se i v mezinárodním měřítku na různé systémy využívání půdy. Pak jsem se věnoval i zakládání pastev a pak jsem se dostal na farmu Gut & Böse v Braniborsku, kde jsem se podílel na konceptu regenerativní pastvy. To je docela velká firma, 1000 hektarů půdy, kde je sádo matečných krav, kterého spásá. Mám také spoustu zkušeností z praxe. Nějakou dobu teď pracuji v organizaci Tripwerk, plánování a podílím se i na vzdělávacích akcích na téma regenerativní pastva. Jenom krátký přehled, o čem dneska budu hovořit. Pokusím se být stručný, abych moc nepřetáhl do pauzy, proto pár folií přeskočím. Krátká definice pojmů. Vysvětlím pozadí toho všeho, pár aspektů managementu, kterým se budu věnovat podrobněji a pak se ještě pokusím zařadit to všechno a definovat, jaké oblasti aplikace by se proto v Evropě případně hodily a jaké výzvy a jaká řešení tady vidím. Musím tady kliknout vždycky dvakrát. Tak, za prvé, regenerativní zemědělství a jeho definici. Využívání půdy vychází z přístupu ekosystému. V konečném efektu se jedná o to, že jsou tady různé vzájemné efekty v tom celém ekosystému. A v podstatě jde o to, aby tím obhospodařováváním se opět obnovil ten vzájemný systém, aby získal dynamiku, která se bude stabilizovat a povede ke stabilizaci zdrojů celého ekosystému. Mám tady definici, která říká, že přitom většinou ve středu bodu pozornosti je půda jako východisko pro celou funkčnost ekosystému. Další přístupy se potom soustředí, další přístupy regenerativního zemědělství se soustředí na různé metody. Třeba jeden z těch five core principles je i integrace zvířat do agrárního ekosystému a integrace zvířat, která spásají. Tím přecházíme k definici regenerativního řízení pastvy. Tady se vychází z toho, že zvířata a rostliny na pastvině jsou ve vzájemném vztahu, mají určité funkce a klíčové role v rámci ekosystému. To by mělo přispívat k regeneraci ekosystému, mělo by to přispívat ke obnově a stabilitě půdy. A má to vliv také na celý ekosystém, na agrární, vzniká agrární ekosystém, takže to je takový základní definice toho pojmu. Tento pojem zde dnes budu používat jako nadřazený pojem pro všechny ostatní koncepty,
ostatní jsem už zmínil mob grazing, holistic grazing, adaptive model grazing. Já to prostě používám jako takový souhrný pojem, abych se nemusel zaměřovat na rozdíly. O co tady jde? Jde o to, že v podstatě je tu společný přístup, který se dá aplikovat i v jiných oblastech. Ještě obecně k té mé přednášce. Tahle přednáška má sloužit k následujícímu. Základní myšlenka regenerativní pastvy má být popsána, nechci hodnotit její účinnost. Účinnost hodně závisí na kontextu a máme o tom málo vědeckých dat. Takže je těžké o tom říkat něco 100% platného. Tady znovu máme zmíněn onen předpoklad, že zvířata a rostliny v tom systému plní různé funkce. A pak si tedy musíme klást otázku, jaké funkce to jsou. Jaké faktory podporují toto vzájemné působení, které potom vede k tomu, že se buduje, regeneruje půda během pastvy. A jak bychom to potom mohli zaintegrovat do našeho hospodaření. Jaké existují možnosti, o tom budu hovořit podrobněji. Nyní k vzájemnému účinku a k funkcím. Máme zde trávy, tedy píci, které dělají fotosyntézu, vytvářejí biomasu a tu potom ukládají do půdy, proto máme víceleté rostliny a trávy. Důležité je, že tyto rostliny vnášejí biomasu do půd prostřednictvím svého kořenového systému. O tom už hovořili mý předřečníci. V podstatě prostřednictvím exudátu předávají uhlík mikroorganismům v půdě, tak to je vyživují. Díky tomu se vytváří stabilnější, dlouhodobější systém půdy. Například zlepšuje se infiltrace vody do půdy, která je zde naskicovaná. Prostě jiné vlastnosti půdy se díky tomu také zlepšují, jako například úrodnost půdy. Tyto rostliny jsou zároveň habitatem pro další zvířata, ať už jsou to ptáci nebo hmyz. No a na druhé straně zde máme aktéry, to jsou spásající zvířata. Jejich prvotní funkcí je zkracovat rostliny, tedy odebírat rostlinám biomasu nad zemí. Takže ty rostliny jsou odkázané na to, že jejich biomasa uložená v listech, tedy nadzemní biomasa těchto rostlin se pravidelně odstraňuje. No a toto posekání trávy, v podstatě k tomu odstranění té trávy, dochází buď okusem, anebo udupáním, podupáním. A když se to děje v určitých cyklech, tak je to dobré pro růstový cyklus té rostliny. Celý ten proces růstu travin se tím podporuje. Musí se ale dodržovat určité přestávky. O tom budu hovořit. No a pak to vyvolá všechny ty následné procesy. Jsou to přežvíkavci, kteří mají vliv na spásané rostliny a to vede ke všem procesům, které se odehrávají v půdě a ještě je to násobí. No a další funkce, to je také to vzájemné působení. Další funkcí těch přežvíkavců je změna biomasy v zažívacím traktu a navracení toho půdě. To znamená cirkulace živin, které rostliny naakumulovaly ve své zelené biomase. V případě, že ta zvířata chodí, tak se ty živiny rozprostírají po celém ekosystému, takže vlastně zvířata strukturují tu krajinu. Může docházet k určitým narušením té krajiny.
Ale důležité je, že akumulují energii, vytvářejí různé produkty, ať už je to maso nebo mléko, a to může využívat člověk. Odkud pochází myšlenka regenerativní pastvy? V podstatě je zde vize přirozeného trvalého travního porostu, tohoto ekosystému, travního ekosystému. Tady všechny ty funkce na sebe vzájemně působí a vede to ke vzniku půdy. Rozhodujícím faktorem je, že herbivoři, tedy býložravci, se neustále pohybují krajinou. Proč? Hledají žrádlo a vodu, tedy procházejí ekosystémem a postupně spásají ty rostliny, ale jen vždy dočasně. Ty rostliny se mohou zregenerovat a mohou plně rozvinout svůj potenciál tvorby biomasy. To je vlastně základní předpoklad. K tomu přistupuje, že ta stáda z důvodu ochrany jsou velmi kompaktní, protože máme daži, které v těchto ekosystémech, máme masožravce, takže ta stáda jsou kompaktní a to vede k tomu, že se biomasa zašlapává do půdy, to je dáno tou koncentrací zvířat ze stáda. A i tímto způsobem dochází k navracení biomateriálu do půdy, zatlačí je do půdy kopyta břežvíkavců. Tak, tahle folie ještě upevňuje tuto představu. Máme určité oblasti, globálně máme oblasti, kde vznikaly velice úrodné půdy, to jsou zejména stepní oblasti, které vznikly díky těmto travním ekosystémům. To jsou dnešní černozemě, které mají velký podíl uhlíku v půdě. Tady je vidět, kolik uhlíku tyto trvalé travní porosty ukládají. No a momentálně například v Ukrajině se tyto půdy nepoužívají tolik k intenzivnímu zemědělství, ale toto je předpoklad, jak vlastně ty půdy vznikly. Tak odkud přišla ta myšlenka regenerativního pastevnictví André Wörser? Už v 50. letech přišel na myšlenku, nebo respektive zkoumal myšlenku cirkulace zvířat na pastvinách a přišel na to, jak důležité je správné střídání, spásání a odpočinku rostlin, jak je to důležité pro obohacování půdy živinami, tedy nárůstu její úrodnosti. Na základě toho se vyvinuly různé přístupy k managementu řízení pastvin. Ellen Severin především bádal na toto téma. Ellen Severin v druhé polovině 20. století vytvořil přístup k managementu, k řízení pastvy, tedy holistic Land Grazing, spolupracoval v USA s řadou různých autorů. A pak se to začalo aplikovat v praxi. Někteří aktéři to změnili, objevily se jiné přístupy i jiné mob grazing, adaptive multipedit grazing, no a tyto přístupy vedly k úspěchům, které bohužel dosud nebyly dostatečně vědecky verifikovány. Především tedy obohacování půdy, vznik úrodné půdy, to vyvolalo zájem i v Evropě. Objevily se první farmy, které to vyzkoušely a teď se snaží i výzkumné projekty zjistit, jak to je. Tak, můžeme to shrnout. Slyšeli jsme o vzájemném působení a faktorech, které podporují to vzájemné působení a také o efektech, ke kterým to vede, jako je vznik půdy, úrodné půdy. Tady jsem to znovu shrnul do tří bodů. Z toho vychází potom skutečné řízení pastvin. To první je hodně banální. Musí existovat pastviny. To znamená trvalé travní porosty, které jsou
spásány. Když máme zvířata ve stáji, tak část těch vzájemných vztahů prostě vyjmeme z toho koloběhu, takže je potřeba se na to podívat z této perspektivy. Když jsou potom ta zvířata na pastvě, tak to plní jiné funkce. Vznikají tam jiné toky živin, může to mít výhody i nevýhody, podle toho, co je naším cílem. A pak je tady důležitý pohyb spásajících zvířat, z toho tedy vyplývá správné rozložení nespásaných period, no a potom koncentrace zvířat ve stádě, to vede k dalším efektům, o tom jsme již hovorili. Teď se prosím vás, nelechněte té velké nepřehledné folie, ale tady v podstatě vidíte komplexnost vzájemných vztahů a funkcí. Tady máme ty faktory, o kterých jsem právě hovořil, a pak jsou tu různé přístupy řízení pastvin, a které vedou k různým efektům při vzniku půd a úrodnosti půdy, a může to mít vliv na různou míru efektivity. A o tom budu hovořit teď ještě do detailu. Za prvé, první metoda, jak se mohou zvířata pohybovat na pastvině, tak to je rotace. Prosím, nevšímejte si toho, co je tam napsáno, všimněte si jenom těch kraviček na zelené trávě. V principu je to jednoduché, pastvinu rozdělíte na několik částí, takže v podstatě dochází k rotaci. Tím, že přeženete dobytek na jinou část. No a to vede k tomu, že se rostliny mohou zotavit, rostliny v klidu mohou vyrůst a nikdo je nesežere. Tady ta zvířata nemají odpočinek, rostlina může být sežrána kdykoliv. Tady máme o 3/4 víc času na odpočinek, protože zvířata jsou jenom tady, a když ještě zmenšíme ty prostory, tak také se prodlouží ta fáze odpočinku pro rostliny. Tady je to vidět na satelitním snímku, jak to pak může vypadat v praxi. To je takzvaná rotační pastvina, zvířata postupují odsud sem, teď jsou zvířata zrovna tady, a všude na těch zbylých plochách rostliny odpočívají a mohou nerušeně růst. Proč je to tak rozhodující? Tady vidíte růstovou křivku specifického druhu trávy, ale u ostatních pícnin je to podobné, takže konkrétně ta čísla neberte příliš vážně. Ta fáze klidu zvyšuje produkci biomasy rostliny. To znamená, že bychom mohli potencovat růstovou křivku. Tady máme produkci biomasy, dobu růstu, no po 10 dnech v tomto případě vyprodukuje ta rostlina tolik a tolik biomasy, po 20 dnech, ale ne dvakrát tolik. Takže nejproduktivnější je ta rostlina v této fázi. Čím je to dáno? Je to dáno především tím, že se zvětšuje povrch listů, rostlina může realizovat víc fotosyntézy a má k dispozici víc energie, kterou může zpět investovat do produkce listové hmoty. Teď k těm obrázkům. Pak máme takovéhle trávy, které rostou takhle vysoko, a potom se ta růstová křivka splošťuje, když ta rostlina začne vytvářet semena. Takže tohle je ta nejproduktivnější fáze. Zbytková energie, kterou má potom k dispozici, investuje do kořenového systému. Kořenový systém bytní roste, a to znamená, že růst kořenů závisí na době toho odpočinku. Tady ta grafika nám ukazuje, kde máme málo, krátkou tu dobu odpočinku, takže ta tráva vyroste do výšky, a když roste do výšky, tak mohou rostliny budovat svůj kořenový systém, což má pak rozmanité efekty, které mají vliv na to, jak se buduje a rozvíjí půda.
ten pohyb, rotace stáda má vliv i na délku pastvy. Délka pastvy znamená to, jak dlouho se zvířata na té pastvě nacházejí v jednotlivých fázích té rotace. Tady pak vidíme, že ta doba je permanentní a tady je už redukována o 3/4. To je jasné pak na tom dalším příkladu. Tady máme cosi jako dobu pastvy jeden den. Když bychom to rozdělili ještě dál, tu pastvu, tak by se to dál zkracovalo. Proč je doba pastvy tak rozhodující? Je to proto, že někdy to vede k nadměrné pastvě. Nadměrná pastva je otázka času. Je to ten jev, když jsou ty rostliny narušovány, kvazi sežrány příliš často, protože pak tu energii pro růst tady nahoře bere tady dole, takže vytahuje energii z kořenů. A pokud to musí dělat příliš často, tak ten kořen už nemá žádný další zdroj své vlastní energie a mizí. To znamená, pokud ta pastva je trvalá, tak vlastně mohou sežrat ty čerstvě vyháněné rostlinky. Jeden den, dva dny, tři dny už jsou ty výhonky a proto se to tady zavře, aby ty výhonky nemohly být sežrány a aby tedy nedošlo k té nadměrné pastvě. Další bod důležitý v té době klidu jsou ty vysokovyrostlé rostlinky, které vidíme tady, což vede k tomu, tady je to v téhle části, tady je to, pás, to stádo krav, vzniká tedy drobné mikroklima, to je další otázka regenerativní pastvy a tím pádem se odpařuje méně vody, víc vody je k dispozici a můžeme lépe využívat vodní režim. Doba klidu má samozřejmě vliv i na kvalitu, tedy ta kvalitativní křivka běží téměř protisměrně, tady je to ten průsečík, čím vyšší je ta rostlina, tím lepší je její kvalita, stravidelnost i to, co z toho načerpají zvířata. To je všechno třeba mít na paměti a je to také otázka, jakou energii dám zvířatům, jakou energii dám té půdě, aby ji získávala z kořenů. To je jeden z důležitých bodů. To je také otázka, kde nastává ten okamžik využití, kdy ta rostlina začíná být spásána. Další bod je hloubka využívání, trochu bokem postavené, kdy zasáhnu, udělám to tady, anebo až tady vrátím tu rostlinu, obrátím tu rostlinu, k tomu jsou různé názory. Domněnka je, že pokud to není až tak hluboké, ta pastva, mám k dispozici větší listovou hmotu, která může zajišťovat fotosyntézu, a to pak generuje energii, která je k dispozici pro obnovu, že se nemusí tak moc odebírat z kořenového systému. To může být faktor, který podporuje růst. Rotace, pohyb stáda slouží i k rozdělování živin. To ukazuje tenhle obrázek dost jasně. Tady jsou zvířata a souvisí to s tlakem na vodu. Tady je daleko víc těch živin. Když se začíná rotovat s tím stádem, tak už se to rozděluje. A když potom chodí všude tudy, tak je to rozdělení poměrně rovnoměrné. Rozděluje se tedy moč i jiné výkaly zvířata a tím pádem to v půdě cirkuluje. Podívejme se na faktor koncentrovaných stád. Tedy to je jedna ze strategií, kterou je také možno integrovat. Není to nic, co by se muselo. Tomu se taky budu krátce věnovat. A tady o to jde. Ta rotace má vliv na hustotu osázení. To je v podstatě měrná jednotka,
To se měří v kilogramech, tedy kilogram zvířete na plochu. Pokud vycházíme z toho, že je to 100 000 kilogramů krav, tohle stádo, tak je to přepočteno 100 000 kilogramů krav, tohle je jeden hektar, takže 100 000 kilogramů má vliv na jeden hektar. Když začneme tu pastvu častěji rozdělovat a čtyřikrát denně to stádo přeženeme, tak pak v podstatě tato hustota roste na čtyřnásobek, pak máme už 400 000 kilogramů na hektar. To je jednotka managementu, kdy můžeme při tom spásání dosahovat různých efektů, podle nich se pak doorientujeme dál. K čemu to vede tenhle stádní vliv? Je to vliv zvířecí hmoty, té hmotnosti, prostě na určitou plochu. A jaký je efekt tohoto stádního efektu? Za prvé je to selekce, tedy zvířata se chovají jinak, když jsou si blízko navzájem. Tohle simuluje to natěsnané stádo. Znamená to, že pak se sežerou i ty rostliny, které jim méně chutnají. Někdy se to totiž stane, že si vybírají. A v určitém kontextu je možno říct, že výsledek jsou menší zbytky na té pastvě, že prostě sežerou všechno. Další vliv toho stádního efektu je to zdupání. Tím, že ta zvířata jsou si navzájem blízko, tak se ta biomasa na zemi rozdupává a z toho vzniká vrstva hmoty, která má dvojí funkci. Za prvé chrání půdu před extrémním vlivem třeba slunce, ale redukuje se tím i odpařování vody, což může být s výhodou. Tahle vrstva se může vnímat ale i jako způsob vnášení uhlíku do půdy. Druhá cesta, tedy přímo, nikoli přes ten trávící trakt zvířat. Vstupuje to do půdy, tedy vlastně vtlačením do ní. Je to tedy další zhodnocení. Někdy se to označuje jako extrémní strategie v mimořádně suchých oblastech, protože je to rozumné, když části té potravy se investují do ochrany půdy místo toho, aby se krmila zvířata, což pak zase vede k tomu, že to ponovu roste. Aspoň taková je domněnka. Tak teď si musím loknout. Další bod pohybu i v době toho klidu je spektrum rostlin, tedy kolik rostlin mohu integrovat do té pastvy. To silně souvisí s managementem pastvy. Pokud tu dobu klidu určitých rostlin budeme respektovat, nebudeme je nadměrně spásat, tak je mohu integrovat do té pastvy a rozšířit tím spektrum. Třeba vojtěžka, kterou je také možno spásat rotačním způsobem, ale i další druhy trav, které se jinak využívají velmi málo. Jaký je další efekt? Třeba lepší diverzita na pastvě jako takové. Můžeme mít další funkce jako fixace kyslíku nebo hlubší kořenové systémy, ale zároveň zvířatům můžeme nabídnout širší paletu krmě a domníváme se v tom regenerativním spásání, že se potom propojují kořenové systémy v půdě a různé systémy listů mohou lépe provozovat fotosyntézu. K tomu ještě bod timingu, tedy plánování času. Pokud ta zvířata rotují, v tom systému se pohybují, tak musíme mít na vědomí, že je variabilní ten efekt, kterého chci dosáhnout a závisí na mnoha faktorech. Tedy za prvé tu rostlinu někde v téhle oblasti
musíme vyhmátnout ve chvíli, kdy není ani příliš mladá, ani příliš stará, aby ztrácela svou kvalitu, že už tedy měla dost času vybudovat si své kořeny. Jde o to, aby tento okamžik mezi tímhle a tímhle, ten se totiž mění v závislosti na času, na sezóně, na počasí, ale závisí to také na druhu rostliny a to je velká výzva pro management. Proto máme to plant grazing, tedy plánované spásání, plánuje se ta rotace. Je třeba dosáhnout toho okamžiku, než se s těmi zvířaty zase dostanou sem nahoru, aby to zase nebylo takovéhle hnědé, kdy z toho už není žádná energie. S tím jde ruku v ruce management stáda, který musí ladit s tímto přístupem k pastvě. V podstatě je důležitá flexibilita. A ta flexibilita je nutná k tomu, aby se celý ten systém rotace umožnil. To pak je jednodušší systém. V praxi se to používá s kravami, které jsou určeny na chov a nikoliv na mléko. Vidíme, že ten management stáda mít méně stát na té pastvě, investovat spíš do toho managementu pastvy, než investovat celou dobu do toho chovu nebo jiných bodů. Vidím, že mám ještě 5 minut, tak se možná ještě krátce budeme věnovat této folii. Ta by měla ukázat, tady je spoustu domněnek, je málo vědeckých dat na toto téma. A všechny tyhle domněnky jsou vždycky velice vázané na konkrétní kontext. Máme různé proudy, které můžeme sledovat, které jsem se pokusil popsat. Některé z nich jsou názory z učebnic, některé z nich jsou součástí existujících pastevních systémů ve střední Evropě. Když hovoříme o tom, že ta rotace přeháněním stáda vede k tomu, že si odpočine rostlina, vzniká více výdomasy, tak to je propojený efekt. Jestli tohle všechno má vliv na půdu, na produktivitu půdy, to je třeba posuzovat individuálně v závislosti na kontextu a zatím se to nepodařilo kompletně prokázat úplně všude. Dalším bodům se teď úplně podrobně věnovat nebudu, jenom bych tomu možná řekl, že v praxi se také dají někdy realizovat jenom jednotlivé tyto proudy. Třeba mohu vsadit na rotaci, ale třeba také mohu vsadit na efekt toho zadupání do půdy, což také půdu chrání. Dá se to používat i individuálně, když je samozřejmě možné používat to všechno dohromady. Pak ještě krátce k potenciálu a oblastem použití, hlavně pro střední Evropu. Jsou to spíš neplodná stanoviště nebo suchá stanoviště, protože tyhle výhody a profity se tady mohou lépe využít. I bez celého toho tématu péče o půdu je tento management pastvy dobře akceptován. Jde prostě o to, že můžeme využívat různé rostliny, máme široké spektrum, vzniká mikroklima. Tím, že to vysoce vyroste, tak to všechno vychází z toho, co z té půdy odebíráme, ale zároveň to té půdě vracíme a podporujeme tím růst kořenových systémů. Například mob grazing je strategie vhodná zejména pro sušší oblasti, alespoň tak se to propaguje. No a jiná věc je, a to byl ten koncept, na kterém jsem pracoval já, tak to je, co dělat s degradovanými stanovišti, zničenými orebním využitím, tak to je,
v podstatě je to koncept přechodu opět cíleně k pastvinám, začlenit cíleně víceleté rostliny, pak rotační management pastvy a díky tomu se v podstatě do půdy, díky tomu sledu plodin dostane víc organické masy. Takže z toho neprofitují ani tak zvířata, ale vlastně celý systém v souvislosti s pěstováním plodin na polích, posléze využitím pastvy. Na takových stanovištích, které máme v Evropě, kde máme dobré srážky, je ten efekt možná méně patrný, ale lze to v podstatě použít, abychom nějakým způsobem kompenzovali horší roky, anebo abychom dosáhli ekosystémových služeb, například posílení biodiverzity. Tím, že vlastně ta zvířata budeme rotovat na pozemcích, díky tomu vzniknou, budou rostliny růst výš a vytvářet habitat pro jiná zvířata a organismy. Jaké jsou tu výzvy v praxi? Já jsem to zažil na vlastní kůži. Timing. Trefit ten správný okamžik, kdy co využívat. Potom struktura plochy. Když máte mnoho různých malých ploch, tak je obtížné tu rotaci zavést. Na 30-hektarové pastvině je to jednodušší. Tady máme vysokou koncentraci v mokrých polohách, ale to vede k poškozování, podupání. Také to stojí víc času, protože musíte přeorganizovávat ploty kvůli té rotaci. Potřebujete víc infrastruktury, alespoň na té pastvině. No a pak je otázka, jak se podaří udržet produkci. A pak další tři body k tomu, jak to řešit. Jednak tedy plánování celé rotace. Tady do toho plánování je potřeba prostě víc investovat, tedy energeticky investovat. Pak tu chce víc infrastruktury a techniky na pastvině, která nám umožní to takto dělat. Mám na mysli oplocení a podobně. Tady jsme v Evropě trochu pozadu. No a systém, rotační systém by měl být přizpůsoben danému stanovišti. Musím se zamyslet nad cíli a nad celým kontextem. Nemohu převzít ten systém a čekat, že budu mít dobré efekty, když to dobře nepromyslím a neinvestuji do toho přiměřené množství energie a statků. Děkuji.